Krupka měla ve středu 23. listopadu významný den. Sjížděli se sem zástupci a představitelé státní a místní správy, objevil se tu i velký počet strážců zákona. Nebylo divu, očekávala se návštěva prezidenta České republiky Miloše Zemana. Pan prezident navštíví Krupku ve své funkci poprvé. Já napopírám, že u nás v Krupce byl, to ale ještě nebyl zvolen prezidentem republiky. Mě jeho zájem navštívit Krupku potěšil, je to čtvrtá návštěva Ústeckého kraje a to, že si vybral Krupku, je jenom bonus pro nás. V 15 hodin se objevila kolona vozidel. Návštěva hlavy státu byla tím význačnější, že město v jeho historii prezident ještě nenavštívil. Víme, že určitě historické záznamy jsou někdy ze 13. století, ale nikdy jsme neměli tu čest přivítat prezidenta. Dneska ho tady přivítáme, já jsem moc rád oficiálně, protože neoficiálně už tady byl jako kandidát na prezidentské místo zhruba před 4 lety, ale dneska je tady oficiálně jako prezident a říkám znovu, já jsem moc rád a důstojně ho tady přivítáme. Prezidenta v Krupce přivítal před městským úřadem starosta města Zdeněk Matouš. Bohužel ochranka příliš svědomitě zabraňovala novinářům a kameramanům v bližších záběrech. Pak se Miloš Zeman odebral do zasedacího sálu, kde ho očekávali představitelé a zastupitelé města. Doprovázel ho hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček. Na náměstí se mezitím sešlo mnoho obyvatel Krupky i občanů z dalších míst Ústeckého kraje. Po 16. hodině bylo téměř plné. Po zhruba hodinovém setkání s představiteli Krupky se prezident přišel seznámit i s jejími občany. Před starý městský úřad přišel promluvit i k ním. Spíš to bude dialog s občany tady přímo na tom pódiu před starým úřadem městským. Prezidenta a přítomné občany nejprve uvítali starosta Zdeněk Matouš a poté hejtman Oldřich Bubeníček. Velice rád, že tady mohu doprovázet našeho pana prezidenta při návštěvě 3. největšího města Teplického okresu. Miloš Zeman je znám svými názory, vtipem a výroky, v nichž svou přímostí často překvapuje posluchače. Nebylo tomu jinak ani v Krupce. Říkal jsem dnes odpoledne na zastupitelstvu, že nejošklivější krajské město, které jsem poznal, je Ústí nad Labem. Protože člověk má mluvit pravdu, i když je nepříjemná. A dnes jsem říkal, na základě svých minulých zkušeností, že nejkrásnější město Ústeckého kraje je Krupka. Prezident Miloš Zeman však vyslovoval další názory, které byly přítomným lidem sympatické. Chtěl bych vám poděkovat za to, že věnujete větší než průměrnou ve srovnání s jinými městy péči seniorům, protože jsem taky senior. No a chtěl bych říci, že pokud jde o Horní Maršov a o takzvané vyloučené lokality, zastávám možná nepopulární názor, že jediný způsob, jak se zbavit vyloučených lokalit, je přinutit lidi pracovat tím, že těm, kdo odmítnou nabízenou práci, se také odejmou sociální dávky. Byl i prostor pro dotazy a názory obyvatel. Návštěva prezidenta v Ústeckém kraji zviditelnila obé, státníka i kraj. Totéž platí i o Krupce. Pro mě to znamená samozřejmě i určitou prezentaci Krupky, aby jsme se mohli pochlubit také svými výsledky naší práce. A jak říkám, pro mě je to určitá prestiž, protože Krupka je město, které si zaslouží určitě i zájem třeba prezidentské kanceláře a pana prezidenta osobně. V Krupce byl prezident přijat se vší úctou a bylo zřejmé, že se na něj přišli podívat spíše jeho příznivci. Na závěr dostal prezident upomínkové dary od města. Odjíždím, abych se vrátil a se mnou přijde zákon. Naschledanou.